že prostě má v sobě nějaký nutkání něco sdělit a prostě zapne tu kameru nebo telefon a jde do toho. Jo, to je trošku, no ne, co mě, já jsem asi napůl, jo, že já se chci taky jako vykecávat a sdělat názory, ale řeším i tu techniku zatím a nějakou propagaci a takhle. Jo, to zase, jo, ten Dan sice má jakoby nějaký Instagram a Facebook, ale nemá to ani nastavený na YouTube, jako ty prokliky, jo, když má v popisku Instagram, tak to není odkazem a tak. Takže v tom to je zajímavý. Konec. Tak moje natáčení přerušil tady Lukášek. A co řekneš do kamery? What is inside? What is inside? Místo toho, abys mluvil česky, víš, tak už si začínáš mluvit anglicky. Ještě World of Warcraft, víš? Warcraft. No, Warcraft, no, to je strašně důležitá věc. A co, ještě nějakou písničku třeba? Jak to je? Má, daddy finger, where are you? One again. Here I am, how do you do? Mommy finger, where are you? Here I am, how do you do? A tak. Tak jo, tak pa pa. Pa pa.